Tešíme sa, že vás tu opäť vidíme po mesiaci. Dovolte mi, aby som vás teda privítal na tejto dnešnej akcii. V prvom rade by som sa chcel poďakovať nášmu hlavnému partnerovi The Spot. Tí z vás, ktorí náhodou nevedia, že čo je The Spot, tak The Spot je jeden fantastický coworkingový space v Bratislave, top. A tí z vás, ktorí by hľadali miesto, že kde by mohli mať nejaké meetingy, porady, alebo by chceli niekde pracovať s nejakým menším svojím kolektívom, tak tu. A zároveň by som chcel privítať aj nášho dnešného hostia, Láďa Geršl z Cauldronu. Ahoj. Teší ma veľmi, že Láďa bude mať prednášku dneska na tému game design, alebo game design v Cauldrone a rôzne iné veci s tým spojené a súvisiace. Uvidíme, kam sa dostaneme. Jo, perfektne. A v prvom rade strašne ďakujem Cauldronu, s ktorými sme sa dlhšiu dobu bavili, že aby podporili túto akciu, aby prišli a aby sme vlastne spoločne to posunuli ďalej. Takže toto je vlastne prvýkrát, čo dnešný event v podstate kohostuje s nami spolu Cauldron, takže super, ďakujeme moc krát. No, skrátke ešte náhodou, že ak tu niektorí z vás ešte nikdy neboli na GameSpote predtým, tak toto je vlastne šiestý sequel GameSpotu v poradí, čo je celkom fajn, to znamená, že už pol roka fungujeme, stretávame sa za účelom, aby sme vytvorili také jedno miesto v časopriestore pre herných vývojárov, či už amatérskych, alebo profesionálnych, alebo ľudí, ktorí jednoducho len koketujú s tou myšlienkou, že chceli by sme robiť nejaké hry, tak ste tu na dneska na správnom mieste v časopriestore, pretože presne o to nám ide. Chceme, aby sme odovzdávali tu na nejaké know-how, myšlienky, postrehy, nápady a tak ďalej. Čiže vítajte. A tým pádom ja by som už naozaj odovzdal slovo Láďovi a jeho přednášky. Díky. Já začnu tím, že si přehodím přednášky. Co je úloha game designera? Začneme rovnou takhle z hurta. Je to gameplay. A co je to vlastně gameplay? To je zábavnost hry. A co tvoří tu zábavnost? Všechno. V podstatě tím bych mohl skončit. Shrnul jsem to tak rychle. Ale ještě nekončíme, pojďme dál. Takže ještě jednou díky, že jste přišli. Já jsem lead game designer v Cauldroně a během následujících řekněme 60 minut, ale záleží na tom, kdy mě vypískáte, vás provedu touhle přednáškou, čo robí game designer v Cauldroně. Všimáte si mojí slovenštiny? Takže, úvod. Vrátím se ještě k tomu, o čem jsem mluvil. Co je úloha game designera? V podstatě, i když to znělo hodně banálně, tak ta gameplay, to často omílané slovo, se dá opravdu, podle mě, specifikovat jedním slovem, a to je ta zábavnost, to je ten fun té hry. A setkal jsem se s spoustou názorů, kteří říkali, že co je ta zábavnost, že je to třeba jenom nějaký mechaniky herní, že ta zábavnost, ta fun je třeba jenom nějaká vyladění té hry nebo nějaký difficulty ramping. A já s tím zásadně nesouhlasím. Zábavnost té hry je prostě všechno. A patří do toho jak prvotní nápad, jak prototypy, na kterých si zkoušíte mechaniky, grafika, tak třeba i hudba, zvuky. Zkuste si zahrát třeba nějakou hororovou hru bez zvuku a uvidíte, jak zábavná bude. A samozřejmě další části do toho spadají taky. Společný jmenovatel těchto všech částí podle mě je kvalita. Ta kvalita vlastně nám specifikuje to, jestli ten prvek je zábavný nebo ne. A podle
jakoby neexistuje celková hra, co je kvalitně zpracovaná, co není zábavná. Můžeme najít hry, co mají dobrou grafiku, co jsou skvěle ozvučení, ale gameplay tam chybí. Ale pokud máme kvalitní prvotní myšlenku, kvalitní zpracování nějakého studie trhu a všechno další, tak potom teprve můžeme mluvit o nějaký zábavné hře, která se dostala úspěšně mezi lidi. No a když mluvím o kvalitě, tak právě game designer je ten, kdo dohlíží na kvalitu té hry. To znamená, dohlíží na kvalitní zpracování hry od první chvíle až vlastně do té doby, než se ta hra dostane do krabice. A tím se dostávám poklikou k myšlence, za kterou si taky stojím, a to, že gameplay je jenom jedna. A je jedno, jestli navrhujete nějakou stolní hru, nebo jestli děláte mobilní aplikaci, nebo jestli děláte nějaký další zpracování šachů. Ale prostě ta zábavnost tam musí být. Proto si myslím, že řada věcí, nebo doufám v to, co vám tady budu říkat, je jakoby aplikovatelná na každý váš projekt, nebo na cokoliv, o čem třeba přemýšlíte, že byste chtěli vytvořit. To ale neznamená, že byste jakoby, abyste si to nevyložili špatně, to neznamená, že byste k návrhu těch her samotných mohli přistupovat stejně. Samozřejmě návrh her pro jakýkoliv publikum, jakýkoliv jakoby konzoli třeba nebo platformu má svoje specifika, který je třeba jak si následovat, a o tom můžeme pak pokecat v rámci nějakého toho blogu na konci přednášky. Teďka, co bude obsahem naší přednášky? Úvod, ten už máme za sebou. A trochu bych vám shrnul vlastně, co dělá lead game designer v Cauldroně, jaká je jeho pozice, jaká je hierarchie firmy, která je největší firmou na Slovensku, co se zabývá vývojem her. A udělal bych takový krátký rozbor hry, poslední hry, co jsme vydali, Cabela's Dangerous Hands. Vím, že některý z vás, kteří třeba viděli moje poslední přednášky, tak tohle bude trošku nudit, ale zároveň bych na tom rád poukázal na některé problémy, které při tom vývoji hry vznikají. A potom tady je takový jakoby krátký úsek, co dělá lead game designer v rámci jednoho, a za to budu doplňovat různý slova. Takže třeba v jednoho dne, jednoho sprintu a podobně. A potom ještě bych se vrátil k tomu Dangerous Hands z pohledu lead game designera a shrnu vám, jaký byly problémy nebo naopak výhody se spolupráce s Activisionem, s kterýma děláme už dlouhodobě. A potom si dáme nějaké jaký úvahy, budeme tady diskutovat jak o život a uvidíme, v co se to zvrhne. Takže Cauldron, krátká videoukázka. To video, já všude říkám, že je rok starý, on už je 2 roky starý, takže si připočtěte 2 roky do toho, jak dlouho funguje Cauldron, a už máme o 2 tituly víc, tuším. A jenom ještě než se vrhnu do víru zbytku přednášky, chci se zeptat pro zajímavost, kolik z vás je tady profesionálních developerů, abych věděl, do jaký míry zabředávat do nějakých detailů, anebo kde nezabředávat. Přihlašte se, prosím.
tak si někde tak pozabředneme víc, no. Dobrý, Cauldron, shrnutí krátký, od roku 96, vlastně první firma, co prorazila se Spellcrossem ze Slovenska, z Čech na trh do zahraničí, a to s firmou SCI, s vydavatelem. Máme na kontě 18 her, které jsou přes tuhletu škálu platform, co tady vidíte, a to je jenom ochutnávka, ještě jsou tam další, chybí tam PCčko, chybí tam, tuším, ještě GameCube a takové věci. Co si myslím, že jakoby naše velká devíza je zkušenosti s celou řadou různých ovladačů a ovládacích systémů, protože to vlastně často to bylo té hry, a to ať už je Kinect, Move, DRCčko u nového výučka, nebo třeba různý jakoby puškový ovladače, co nám dodával Activision v posledních 4 letech a který jsem bohužel nechal doma. Jak už jsem nakous, pro Activision děláme už 6 let a v podstatě exkluzivně pro něj. Máme přibližně 60 zaměstnanců a taková jakoby otázka, kterou často slyším, je, proč vlastně Cauldron jakoby se nevrátí třeba k nějakému Chase Roy nebo k Spellcrossu a neudělá nějaké pokračování. A ono v dnešní době, když máte jakoby 60 lidí, tak je hrozně těžký sehnat ty prachy od nějakého jakoby publishera menšího, a prostě ten Activision nám v tomhle dává poměrně jistotu a zase na druhou stranu nám zajišťuje nebo pomáhá k tomu, že vlastně v průměru prodáme 1 milion kopií každý hry, což je jakoby číslo, který je daleko lepší než jako průměr nějakých evropských týmů, a což si spousta lidí neuvědomuje. Tak, tady je hierarchie Cauldronu. Já jsem se trochu podtrhl tady, ale jak vidíte, je to už poměrně složitá hierarchie, kde vlastně nahoře jsou producenti a pod nima vlastně je projekt manažer, jsou tam externí designéři a lead game designer. Ty externí designéři, to je věc, kterou používáme často právě ve spolupráci s Activisionem, protože prostě Activision a jiný, obzvlášť americký publisheri, často chtějí mít na krabici jména, které jsou známí. A tím pádem prostě máme třeba chlápka, co dělal Resistance a teďka vlastně Tomb Raidera, co vyšel, a Sniper Ghost Warrior 2, který jakoby pomáhá s nějakýma věcma. Nechci říkat, že by tam nebyl jakoby prospěšný, ale hlavní ten důvod je to, že Activision prostě tam chtějí mít někoho takového vždycky. Potom máme vlastně, jakoby, jak vidíte v té struktuře, nějaký dramaturga, team leadery, a pak máme asi, tuším, 9 různých departmentů. No, typy designerů, nebo lidí, co mají jakoby přímý impact na design, co tam máme, je to právě ten lead game designer, a vlastně já potom jakoby s těmahle všema lidma spolupracuju, to znamená, máme tam ty design konzultanty, což nemusí být jenom přímo design konzultant, může to být writer, který píše příběh. Máme dramaturga, který se stará o dramatizaci, atmosféru hry a takové věci. Máme technický designery, což je věc, kterou jakoby v menších týmech nenajdete, a to jsou designeři, kteří se hodně starají o jakoby třeba nastavování v těch hrách. A když třeba děláte, já nevím, nějakou feature, jako třeba střelbu, tak já jakoby dám jenom ten impuls, jak ta střelba má vypadat. Řekněme, že bude mít reálnou balistiku, že prostě ten bullet poletí po reální balistické křivce, že bude vychylovaný větrem a takové věci, že bychom měli mít nějakých 10 zbraní, které budou podporovat jakoby to, aby hráč dostatečně byl motivovaný tou hrou dál pokračovat. A potom vlastně ty technický designéři už se starají o to, aby ty zbraně v rámci toho jakoby difficulty rampingu byly správně ponastavovaný. Příklad, aby prostě ty hodnoty byly takový, že to hráče motivuje získávat další zbraně a tak. Potom máme level designery, což je koncept, co jsme neměli v Cauldroně, a který jsem zavedl vlastně tenhle rok.
A to bylo jakoby po zjištění, že my jsme vlastně měli skriptery a level artisty, kde jakoby to rozložení sil bylo takový, že level art dělal kompletní grafiku v Maxku a dělal vlastně poskládání toho levelu potom v našem engine a skripteři jakoby dělali kompletní funkcionalitu, vlastně jakoby rozchozovali tu gameplay v tom jednom levelu herním. Což jako myšlenka je dobrý, ale pokud ten tým neměl jakoby šéfa, nebo ten mini tým neměl šéfa, tak pak jsem se furt jenom poslouchal, jak se vymlouvá jeden na druhýho. To znamená, zavedli jsme klasický koncept level designerů, což je vlastně designer, který se stará prostě o gameplay second by second v rámci toho jednoho levelu. Takže máme senior level designera, máme level designery a potom máme ty skriptery, o kterých jsem mluvil, což se někde trochu překrývá, ale který dělají takovou tu obecnější funkcionalitu, složitější funkcionalitu, a píšou obecné skripty a podobně. A ještě jednu věc jsem chtěl, a to, že tuhle přednášku bychom mohli jakoby pojmout víc jako diskuzi, takže kdybyste kdykoliv, cokoliv jakoby si chtěli zeptat, nesouhlasili se mnou, měli na to vlastní názor, který byste chtěli tady jako vyjevit a tak se nestyďte a jen do mě, já budu rád. No, s kým vlastně lead game designer spolupracuje, abyste jako trošku měli představu, tak vlastně lead game designer, i když to z toho grafu nevypadalo, protože by byly čáry všude, tak ten vlastně komunikuje furt, ať už s majitelema, s managementem, s team leaderama jednotlivých týmů, s těma jinýma designerama, tak i s minitýmama. Ty minitýmy jako koncept vám pak ještě vysvětlím, to je docela jako zásadní koncept, když děláte hru už v takovém středním a větším týmu, tak si myslím, že se to hodí. A potom samozřejmě se skicařema, což je jakoby nezanedbatelná síla, když navrhujete nějaký mechaniky, tak potřebujete někoho, kdo vám to nakreslí pěkně, prostě jste věděli, že to funguje aspoň takhle na papíře. A potom ještě se všema dalšíma z týmu. Plus spolupracuju s externíma firmama, což například v případě Cauldronu je firma Fox Studios, což je jakoby firma, co vlastně prezentuje Cauldron navenek. To je taky docela zajímavá věc, kterou jsem se třeba jinde ve své herní praxi nesetkal. Jinde jsem prostě byl zvyklý na to, že ty firmy se prezentují před publisherama sami a my máme jakoby firmu, která ty kontakty zajišťuje. To jakoby neznamená, že nepřijdeme my do styku s těma publisherama, ale ten prvotní kontakt navazuje ta firma. No a potom i se samotnýma publisherama. No, tady jsou jenom v rychlosti výčet projektů, na kterých jsem dělal s Cauldronem. Jak vidíte, byly to 3 lovecké hry a 1 Kinectová, po případě Move, EV hra, prostě ale hra, která se vezla hodně na vlně Kinectu a Kinect Sports, nebo jak se jmenovala ta Microsoftí věc. A potom teďka na dalším projektu, který nemůžu ještě zmiňovat. No, teďka bych si dal takový jakoby krátký rozbor toho Dangerous Hands a říkám, nedělám to kvůli tomu, že bych chtěl dělat nějakou reklamu té hře, ale kvůli tomu, že bych na tom chtěl ukazovat nějaký principy, které jsou třeba dobrý, když děláte hru pro širší target audience, když děláte třeba hru pro americký trh, když děláte jakoby třeba hry, které nejsou úplně obvyklý, co se žánru týče. Takže jenom rychlej úvod. Cabela's Dangerous Hands, proč je ten název Cabela's? Cabela je jeden z nejznámějších a největších prodejců outdoorového vybavení v Americe, což v Americe znamená ne pohorky, ale spíš jako zbraně a lovecké vybavení. Activision Minneapolis, který se dřív jmenoval Activision Value, je jakoby je vlastně pod Activisionem, je to dceřiná společnost Activisionu, která se stará o licencované hry. To znamená, Activision Minneapolis oslovil Cabelu, začal s ní kooperovat na hrách a dělají spolu víc než 10 let. Vlastně přišli se značkou Dangerous Hands, což je ta hra, co vám teď budu ukazovat, což je jakoby v podstatě lovecká, nebo spíš akční hra se zvířaty.
s Predátorama, která se snaží oslovit jak hráče first person her, tak i lovecký publikum. My jsme vlastně dělali na těch posledních 2 hrách, co jsou podtržený, to znamená Cabela's Dangerous Hunts 2011 a Cabela's Dangerous Hunts 2013. Teď se pojďme podívat v rychlosti na ukázku. Where are they coming from this time? From above? Hunting in a pack? Or maybe right behind you? You're never going to know. You're going to need someone to watch your back. You'll feel the hunt like never before. Introducing the Fearmaster, the only controller that registers every heartbeat and every movement. Hunters know controlling your breath makes the difference between a hit and a miss. And when your life is on the line, every shot counts. Cabela's Dangerous Hunts 2013. Fight for your life. Tak, co bych té hře řekl? Když to vidí Evropan, tak to jako jakýkoliv jiný huntingový hry považuje spíš za perverznost, ale znova opakuju, ano? Určitě. Bol zámer, že v tom videu nezomrelo žiadne zviera, ale tak sa strieľalo? Určitě jo, no, protože se to pouští v normálních časech, kde to můžou vidět vlastně děti pod 15 a tohle má 15+. No, zpátky k tomu, huntingová hra, a právě proto se snažím trošku lidem přiblížit to, že to jakoby není huntingová hra, když byste si to zahráli a na Steamu a všude jsou dema, tak vidíte, že to je prostě akční hra, moderní, příběhová, filmová, rychlá akce a trochu ve stylu Call of Duty, kde prostě na nás neútočí jakoby nějaký roboti nebo zombie, ale zdivočilí nepřátelé, predátoři. A tohle je ještě vlastně dost jako jiný vnímání těch lidí v Americe a v Evropě vůbec těch her. A to vlastně spočívá v tom, že pro nás jako v Evropě je daleko normálnější střílet lidi než zvířata. Což jako v Americe jim přijde, že je naopak. No. A jako nechám na každém z vás, jako, co je a není lepší, ale prostě tam to opravdu funguje tak, že ty rodiče radši koupí svýmu dítěti huntingovou hru, kde jsou si jistý, že neumře jako jediný člověk, než nějaký Call of Duty. Znova připomínám, nezapomeňte, gameplay je jenom jedna, takže ta hra je v podstatě jakoby stavěná podle podobných principů a na podobné zábavnosti jako normální klasický FPS shootery. Co je tady ale jakoby hodně specifický, je právě ten design pro široký spektrum hráčů. A to je věc, kterou jako designéři musíte hodně zkoumat a musíte mít hodně na paměti, protože vlastně to vaše target audience, to je vždycky to, podle čeho byste tu hru měli navrhovat. Samozřejmě existuje druhý způsob a to, že máte jako nějaký brilantní, geniální nápad na hru, který prostě rozhodíte do pléna a čekáte, kdo se to koupí. Ale většinou jako, když chcete dělat nějak hodně úspěšných her nebo víc úspěšných her v řadě, tak musíte mít dobrou analýzu té target audience. To znamená, naše target audience bylo extrémně komplikovaný, protože je to široký věkový rozmezí a je to řekněme 15 až 40 let. A je to Amerika i Evropa, který mají vodost jiný jakoby principy navrhování některých mechanik a řekněme lenost je trošku někde jinde u Evropy a u Ameriky. To znamená, jako většinu věcí musíte Američanům předkládat dost na talíři. A potom byl požadavek, že máme jak casual hráče, publikum, tak i v podstatě máme jakoby oslovit pro gamery, což jsou ty kluci, co si tady hrajou jako Call of Duty multiplayer, ale rodiče jim to zakazují, tak aby jako si měli co hrát, že jo, v podstatě.
a potom i party zábavu. A měli jsme akční publikum i huntery, měli jsme konzole i PC, měli jsme pointing i classic kontrolery, to znamená v podstatě jsme toho jako neměli úplně málo. A tady je docela dobrý se zamyslet, jak na tohleto jít. A to je právě důvod, proč třeba ve spoustě her v dnešní době vidíte řadu módů, protože ty módy jakoby jsou cílený na trošku jiný publikum. A příklad právě ten Call of Duty, máte prostě story, kterou jako dohraje i vaše babička, a potom máte třeba nějaký multiplayer, který je zaměřený víc na ty pro gamery. To znamená, mody hry je jako jeden z hlavních postupů, jak docílit toho, že pokryváte velký target audience. A další je i navrhování té samotné hratelnosti. A já to tady jakoby nazýval jako easy to pick up, hard to master, ale je to vlastně o tom, že vy tu hru, když se vezmete do ruky, tak jste schopný ji, řekněme, do minuty hrát. A pokud se nechcete učit žádný jakoby speciální mechaniky, featurey, tak tu hru projdete a prostě dohrajete tu story a je to. A cítíte se hrdině. A nebo jakoby jdete víc do hloubky té hry a můžete tam nacházet různé další věci, od toho samozřejmě existují třeba achievementy ve hrách, ale existují i jakoby scoring systémy a různý RPG, zjednodušený systémy, to všechno jsme tam měli, který vám jakoby vás motivují třeba víc jít do té hloubky. Teďka se pojďme podívat na ty třeba módy, jak je navrhovat. Já jsem tady k tomu přistoupil podobně jako v Call of Duty, což nebylo tím, že bych chtěl obšlehávat Call of Duty, ale prostě tím, že Activision má studie, kde se ukazuje, že jakoby drtivá většina hráčů, co hraje jejich jakoukoliv hru, hraje i Call of Duty. A tím pádem je jakoby dobrý, když vám to nekazí něco v té hře, tak se tomu publiku přiblížit tak, aby ta hra pro ně byla co nejznámější těma mechanikama, principama a tak. To znamená, měli jsme story mod, který obsahuje příběhovou část, který je jakoby lineární, v podstatě takový ten klasický Call of Duty princip, kde se jakoby nestratí nikdo a jo, není tam jako moc volnosti, abyste někde zaběhli pryč a tak. I tak samozřejmě jsme se snažili tam mít nějakou různorodou a inovativní gameplay, ale říkám, ty základy, třeba ovládání a podobné věci na classic kontrolerů byly hodně podobný Call of Duty. A k tomu se váže i ten target audience, což je průměrný hráč, casual hráč, můžeme říct 15 až 35 let. Co je jakoby častý nešvar, a s tím jsem se setkal už v hodně týmech, nebo i slyšel od hodně týmů, je to, že jakoby publisher za váma přijde a chce hru a chce jako příběhovou hru, ale ten příběh ještě nemá a chce ho dodat jako od nějakého hollywoodského pisálka, ne od vás, ale chce už, aby vy jste tu hru začali dělat. A to se dělá dost blbě, když jako nevíte, jak ta mise má začít a jak má skončit a podobně. A tohle se nám třeba přesně stalo a to je přesně třeba ten rozdíl mezi filmama a hrama, kde prostě film se nezačne natáčet bez příběhu a neřeknou si, no, to pak nějak sestříháme a z toho něco jako vypadne. Ale prostě u her se to často tak děje. Samozřejmě vy můžete jakoby začít s nějakýma herníma mechanikama, s nějakýma featurama, které nejsou příběhově úplně závislí, ale jako často se děje a třeba nám se tady stalo, že my jsme prostě začali vyvíjet někdy třeba v novembri a příběh nám přišel někdy jako finální verze. No, ten nám přišel docela jako brzo finální verze z jejich pohledu, a ta finální verze i z našeho, ta použitelná byla někdy třeba v apríli. To znamená, že jsme museli dost jako improvizovat. A když budete někdy mít tu moc, tak řekněte svému publisherovi, že nechcete příběh od něj a od hollywoodského pisálka, že si ho chcete dát dokupy sami. To ještě jenom k tomu hollywoodskému pisálku, já se z toho dělám trochu srandu, ale ono samozřejmě zase oni vědějí v tom marketingu, že na jejich jako průměrného kupce působí to, když tam je prostě napsaný nějaký spisovatel, writer, který prostě psal tam nějaký seriál, sice jako nikdy nedělal na hře, ale ty amíci ho znají.
Takže jako ono to nějaký smysl má, no, ale je dobrý, když se hledají takový, co aspoň někde hráli hru. Tady vám ukážu jenom rail shooter misi. Tady jste viděli, že je to podobný do určitý míry, třeba tomu Call of Duty. Hold on. Whoa! This could get bumpy, friend. Get ready. And what is that? Sandstorm! Sand is coming in the back. I need to close the window. I fear we could get caught in a stampede. Já to jenom pauznu, ještě tady taková příhoda. Oni jako hrozně chtěli, aby jsme měli Jeep, který má vzadu takový okýnko. A my jsme jim říkali, no a my nemáme čas, jako tam dělat toho řidiče, to byl nějaký černoch, co byl tam vidět jenom v nějaký animačce, kterou dodávali oni. My jsme říkali, no ale my si tam jako otáčíme kamerou a ten řidič tam bude vidět a my ho nemáme čas dělat, nebo nebude animovaný, nebo nebude ani otexturovaný. A oni říkali, no tak to nějak jako vyřešíme. Tak vlastně to pak dopadlo tak, že vy jdete na korbě vzadu, jo. Přichází Sandstorm a on musí zavřít okno, aby jako na něj neprášilo. A to okno je neprůhledný. Jdeme dál. Aha, tak to jsem bohužel restartnul. Tak ještě jednou. Hold on. Whoa! This could get bumpy, friend. Get ready. And what is that? Sandstorm! Sand is coming in the back. I need to close the window. I fear we could get caught in a stampede. I must ask you to help defend the vehicle, or we may be crushed. We got one. Oh, easy. Watch it. Leverage. Já myslím, že to stačí. Pak pro zájemce můžu to video poskytnout, můžete si to... No, ale pojďme zpátky k designu. To znamená, máme pokrytý, řekněme, casual hráče, máme pokrytý základní audience, který tvoří třeba 70% kupců té hry. Teďka potřebujeme pokryt ten zbytek, což jsem říkal, jsou pro gameři a což jsou třeba nějaký lidi, co si tu hru kupují na party. To je důležitá faktor, ta party, a bohužel říkám, nemám tady tu zbraň, ale ze hrou byla dodávaná jakoby zbraň, kterou znáte z nevím, jakože světelná puška, už z doby, kdy jste si stříleli nějaký kachny na televizi. A vlastně tohle je ideální kontroler právě na ty shooting galerky a na nějaký party, kde prostě dáte kamarádům do ruky tu gunu a strašně střílíte zvířata. Tady jakoby jenom takový krátký pravidlo designový. Když děláte něco, co je party zábava a kde ale stejně můžou failnout ty hráči, tak jakoby vyplývá i třeba z toho, co jsem se bavil s Nintendem, jako maximální čas, co průměrný hráč je schopný akceptovat, hrát znova 20 až 30 sekund. To znamená, pokud budete dělat i třeba nějaký malý hříčky na telefon, je vždycky dobrý tohle mít na paměti. Prostě když děláte casual hru nebo nějakou party hru, je dobrý, aby hráč neopakoval díl jak 20 sekund. To se týká i třeba rozmístění checkpointů ve velkých hrách. No, prostě dnešní jakoby publikum je trošku línější opakovat, než to, co bylo před 10 lety. Máme dva módy těch galerek. Máme arcade mod, což je jednodušší mod, což bylo třeba vidět na výstavě na Game Expo teďka, kde to jako všichni hráli, ku podivu hlavně holky teda. Asi, já nevím, nějaký půd schánění jídla ještě, nebo tak. Get ready. Next stage unlocked.
takže máte určitou představu. Těm shooting galerkám ještě jsme měli druhý mod, což je reflex mod, který je víc o postřehu, o myšlení, je dokonce i lehce edukativní. A já už jsem minule na přednášce říkal takovou příhodu, která je docela dobrá. Nám jak přijelo Nintendo, který jakoby nás chtělo podporovat, když jsme dělali na výučku, protože jsme byli jeden z prvních developerů, co na výučko vydávalo hru, tak jako byli strašně z toho reflex modu šťastní, že děláme něco edukativního, že prostě je tam obrázek nějaký ovce a pod tím je napsaný ovec a prostě to dítě se naučí, jako co je co. A když jsem mu to ukazoval, tomu týpkovi, to byl Francouz, tak tam byl jako jelen a pod něm byl napsaný zajíc, takže jsem ho trošku zarazil. Ale tady je, jak vypadají reflex mod galerky. Get ready. Start hunting. Great. Reshooting. Hunter by nature. Hunt. Great. Reshooting. No, a tady na tom bych třeba mohl vysvětlit tu hloubku, o které jsem mluvil. A je vlastně tohle je jakoby docela dobrá hra, která třeba něco podobného, kdybyste třeba chtěli začínat s hrama, je možná docela rozumná volba i na touchscreeny, nějaká jakoby třeba shooting galerkovská hra, neříkám, že to musí být se zvířatama. Ale třeba jakoby ta hloubka toho gameplaye třeba tady na první pohled úplně není vidět, ale v podstatě, jak jste viděli, tam jsou nějaký paterny zvířat, nějaká posloupnost zvířat, kterým vy, když to trefíte, tak získáváte jakoby nějaký speciální bonus. A třeba my jsme měli takový pravidlo, že já nevím, jeden ten úsek, ta obrazovka trvala třeba 15 sekund a v tu dobu tam tyhle paterny proběhly minimálně dvakrát, to znamená hráč, co byl jakoby rychlejší, co měl lepší postřeh, byl schopný už třeba zastřelit ty zvířata v první půlce doba trvání té obrazovky. Poslední část, o který bych se tady zmínil, jsou Maneater mapy. Maneater mod je v podstatě split screen kooperativní survival mod, který znáte určitě třeba, nebo myslím, že řada z vás třeba z Gears of War jako Horde mod, nebo z Mass Effectu 3, tam to bylo multiplayerový, tam to nebylo split screen, ale v podstatě tohle je mod, který právě míří víc na to pro gamerský publikum. Tam bylo vlastně, jsme měli asi 7 základních levelů, 3 DLCčka, a na tom bychom si mohli vysvětlit ještě zase nějaký další princip, když na to koukneme. Round 1. Hunt all animals. Only one animal left to hunt. Find and repair the radios. One animal left to hunt. Takže, co by se na tomhle dalo vysvětlit? Za prvý je to vlastně různý typy multiplayeru. Kdybyste někdy dělali multiplayer, tak je dobrý zvážit,
nejenom symetrický klasický multiplayer, který existoval v hrách hlavně dřív, a kde většinou ty hráči byli někde na stejném místě, měli stejné vybavení a mohli jakoby plnit každý z nich vlastně všechny úkoly, tak je dobrý zvážit i asymetrický multiplayer, což je třeba vidět tady, kde jakoby jeden hráč třeba tady dole, nebo nahoře teda běhal dole se shotgunou a ten ze zhora ho kryl s sniper zbraní a vlastně třeba, když ho chytil ten lev, tak se nemohl bránit sám ten hráč a musel počkat na pomoc toho druhého spoluhráče. Ta asymetrická hratelnost jakoby dost podporuje tu kooperaci těch hráčů a zvyšuje tu fun. Další věc, co by se tady dalo ještě vysvětlit, je, jak komponovat hry pro jakoby tyhle ty survival mody, kde většinou si nedohrajete nakonec. Tam třeba teďka je hrozně jakoby známá hra, nevím, jestli jste hráli Binding of Isaac, ale obecně se vrací docela dost do kurzu roguelike hry, kde v podstatě ten konec je extrémně složitě dosažitelný a když umřete, tak začínáte vždycky od začátku, což je vlastně i princip tohohle modu. U těchto těch her jakoby by žádného hráče nebavilo hrát znova vždycky ten samý level, takže musíte mít něco, co se tam nějak náhodně mění. Nevím, jestli znáte třeba ten Binding of Isaac, ale tam se prostě automaticky generují celý jakoby ty prostory. Tady u nás se mění ty zvířata, mění se útoky, vlastně celý ten systém, jakoby jak zvířata na hráči útočí, co my nazýváme Director AI, způsobuje to, že fakt přicházejí náhodně hordy, podobně třeba jako v Left 4 Dead 2. A co se mění i je jakoby ta náplň té mise, co máte dělat v té misi. Třeba tu náplň jsme tam za začátku neměli a bylo to hrozně repetitivní a v podstatě každýho to poměrně brzo omrzelo. Takže pokud chcete někdy dělat nějakou podobnou hru na podobném principu, je dobrý tam určitě mít nějakou náhodnost. No, teď se vraťme k tomu, co dělá lead game designer v rámci jednoho profesního života, projektu, potom jednotlivých fází projektu, jedné featurey, jednoho sprintu, což si vysvětlíme podrobněji, co je, a jednoho dne. V rámci profesního života si myslím, že jde především o to, že designer musí být zapálený a musí chtít jako obětovat všechno v hře. Já si pamatuju, když jsem asi před x lety byl právě s jedním chlápkem z Activisionu u něj a on říká, hele, když to jako budeš dělat jako u takhle velkého projektu lead game designera, tak tě to prostě vycucá, tě úplně zničí. Jako fakt do toho chceš jít, to prostě v podstatě jako bude konec. A já jsem do toho šel a já jsem hrozně rád a myslím, že jediný, jak se to dá utáhnout, je právě to, že vy musíte být zapálený. Jakmile vás to přestane bavit, tak nemá smysl dělat dál v tom týmu hlavního game designera. Co je podle mě dost podstatný, taky je rozumět všem aspektům herního vývoje. Třeba v dnešní době jsou školy a tím vůbec nesrážím význam těch edukativní části, který třeba učí game design třeba v Utrechtu, v Nizozemsku, kdybyste měli zájem, a i já nevím, v Německu jsou. A je určitě dobrý jakoby mít tohle zázemí, ale zároveň je taky hodně podstatný mít i nějaké zkušenosti z praxe. Ideálně si ošahat každý aspekt vývoje hry, to znamená, pokud umíte programovat, pokud umíte aspoň trochu třeba kreslit, vyznáte se v tvorbě grafiky, zvuku, všechno vám bude, beta testování třeba, všechno vám bude určitě prospěšný. Potom je to rozhled a představivost. To je fakt důležitý, když třeba by vás zajímalo dělat tohleto zaměstnání, tak fakt chodit jakoby s očima otevřenýma a zapisovat si věci v hospodě, co vás napadnou, prostě všude, všechno se k tomu dá využít, ať už jsou to hry, divadlo, knihy, všechno. No a potom jakoby
dospějete k tomu, co říkal Konfucius, že zvol si zaměstnání, které miluješ a už nikdy nebudeš muset jediný den v životě pracovat, tak potom jako se dostanete k tomu, že budete veselé 6 dní v týdnu, 14 hodin nepracovat. No, je určitě fajn umět prezentovat, co je hodně podstatný, je rozumět plánování, protože je vždycky dobrý, když umíte svůj design přizpůsobit potřebám budgetu, dílky vývoje hry a podobně. Je důležitý udržovat se up to date s aktuálníma trendama. Třeba pro zajímavost, když si uvědomíte, jak byly jakoby jiné hry třeba před 10-15 lety a teď, tak si myslím, že hlavní věc je ta, že prostě lidi před 15 lety si museli umět sestavit počítač a jakoby nainstalovat si hru z 20 disket a rozchodit to prostě byla v podstatě jakoby magie. Takže většinou byli, řekněme, nadprůměrně inteligentní, čímž jakoby nesrážím současný hráčský publikum, ale to, že se nám povedlo dostat hry mezi lidi, mezi jakoby mass market, samozřejmě zapříčinilo i to, že průměrný hráč je teďka méně inteligentní než před 15 lety, je línější, takže prostě ho nebaví opravdu třeba opakovat jako jeden level 30krát a nebo hledat jeden pixel a tak. A co si ještě myslím, designer musí být schopný nadizajnovat jakoukoliv hru. Zase připomínám své oblíbené heslo. A samozřejmě netvrdím, že jakoby musí být designer schopný jakoby třeba nadizajnovat nějakou japonskou jakoby hru, což bych asi nebyl, ale co se týče žánru, tak by to tak být mělo. Môžem sa spýtať? No. Že ako si dokázal byť zapálený zrovna pre takúto hru? Ako keby robíš nejaký Bioshock, tak si to viem veľmi dobre predstaviť, ale keď pracuješ na budžetovej hre, ktorá je jasné, že nebude mať hodnotenie viac ako 6/10, takže ako dokážeš pre takéto niečo byť zapálený? No to je dobrý dotaz. To má jakoby hodně aspektů. Ty jsi zapálený nebo takhle, já si obecně myslím, že třeba ta hra je kvalitní. Já bych nikdy jako se nezapálil pro hru, kterou by mě vnutil nějaký publisher, že musíš dělat tohle, musíš to dělat přesně takhle a teď jako buď zapálený. Ale já si myslím, že do té hry se mě povedlo dostat spoustu věcí, které jakoby jí povýšilo oproti třeba těm předchozím dílům série. A třeba i jakoby ta spolupráce s týmem si uvědomuji, že i třeba jim to pomáhá, když vidějí prostě entuziasmus, když vidějí prostě, že ta hra se hraje líp, že prostě se dostávají mezi hráče, kteří nebyli naše předchozí jakoby audience a tak. Takže já si myslím, že jako designer si jakoby vždycky najdeš to, pro co být zapálený a když si to jsi schopný jakože vytlouct, že prostě tak to bude vypadat, tak potom zapálený zůstaneš. No. Spolupráce s týmem, ještě k tomuhle. Jak jsem říkal, spolupracuje se vlastně s kompletně celým týmem a to je právě důležitý, jakoby, nebo velká chyba, co třeba dělali designéři, někteří, co znám, že prostě třeba se spolupracovali jenom s manažerem, co zadával věci a jakoby zadávali tasky, které mají být hotový. Ale já si myslím, že prostě dokud člověk nesedí s těma jednotlivými lidma, tak tu kvalitu nikdy nezíská. Co je tady ještě jako jedna věc, a já se o tom pak asi zmíníme později, jenom si nejsem jistý, jestli jsem to tam dal, je porovnávání feature a jak se k tomu jakoby z designového hlediska má přistupovat. Feature, mechanik a podobných věcí. Vy jakoby postupujete tak, že si v prototypové fázi vyzkoušíte nějaký mechaniky, nějaký nový, třeba, já nevím, například nějaký nový soubojový systém a spousta jakoby dalších mechanik, které si myslíte, že jsou dobrý, že jsou objevný, inovativní, že by mohly být zábavný a tak. Ale co je důležitý, je jakoby ty mechaniky taky porovnávat potom v meritu toho celkového pohledu. Že prostě vy můžete mít feature, která je skvělá, a nakonec zjistíte, že se do té hry nehodí, že prostě nefunguje dobře s dalšíma featurama. To znamená, chce to vždycky dělat review i funkcionality těch feature v rámci celkové hry.
No, co dělá takový designer v rámci jednotlivých fází projektu v Cauldroně? Tak preprodukce, tam samozřejmě jde o to vytvořit koncept čitej na míru týmu, a což nemyslím tak, že by se měl designer a priori omezovat, ale je vždycky dobrý porovnávat ty svoje geniální myšlenky s těmi, jestli jsou jako dosažitelný. My samozřejmě, jakoby, když děláme s Activisionem, tak oslovujeme jiný publishery. To znamená, já jsem za poslední třeba 3 roky připravil desítky pitch dokumentů. A tam je právě důležitý, že ten pitch dokument, což je vlastně marketingový leták, kterým oslovujete vydavatele, se připravuje úplně jinak, když ho připravujete jakoby na blind, anebo když máte právě nějaký zadání od vydavatele a vy už připravujete něco na míru. Vlastně, když děláte něco podle sebe, tak většinou postupujete tak, že opravdu si vysníte hru, kterou byste chtěli dělat, zkonfrontujete to jakoby s technologií, s počtem lidí, zjistíte, jaká je nějaká finanční nákladnost té hry, poupravíte design tak, aby se třeba jakoby vešel do nějakého budgetu, o který chcete žádat. A vlastně potom s tímhletím pitch dokumentem, marketingovým letákem oslovujete ty vydavatele. Na to jsou ideální buď to firmy, které vám zase zprostředkují ty kontakty, a nebo prostě se účastnit třeba nějakých výstav, třeba Gamescom v Německu je docela dost dobrý, GDCčko je dobrý. Ano? Ano? No lenže, aký je asi obsiahlý ten pitch dokument? Pitch dokument, já se k němu ještě dostanu tady vlastně na dalším slajdu. Můžu ukázat takhle, jakoby třeba pitch dokument, který, tohle je samozřejmě vnitřek, ještě má nějaký vnějšek, ale tohle je podle mě jakoby správná informační hodnota versus to, kolik toho má si z toho ten vydavatel zapamatovat. Protože třeba na tom Gamescomu, o kterém jsem mluvil, tak oni vidějí třeba stovky pitch dokumentů. A jako tam chodí prostě všichni ty jako skvělí, geniální designéři, kteří mají jako spoustu dobrých nápadů, jak vydělat miliardy, a píšou jim o tom prostě eseje, což jako na ně nikdy nepůsobí. Nebo teda nepotkal jsem někoho, na koho by to působilo. Když jim dáte něco, co má prostě v podstatě pár základních částí, které tam nesmí chybět, a je to vizuálně atraktivní, je to úderný, je to třeba, má to kvalitu, která jakoby odpovídá té hře, kterou byste chtěli dělat, a i to evokuje tu atmosféru té hry, tak máte šanci daleko výrazně větší na úspěch. Já třeba, když jsem jel na ten Gamescom třeba pro zajímavost, tak jsem oslovoval 10 vydavatelů a vlastně šance byla taková, že by se měl aspoň chytit jeden a chytilo se 9, jakoby v té první fázi. To znamená, ten pitch dokument byl určitě dobře postavený. K těm částem pitch dokumentu, já si myslím, že to mám dál, ale pak to když tak přeskáču, když už ses na to ptal, tak co je jako důležitý, tak tam musí být vždycky určitě nějaký krátký introduction, který shrne tu hru, ale zase říkám, nedělat jako nic epického. Mít tam určitě pillars, doporučuju, což jsou vlastně nějaký základní aspekty hry, s kterými jakoby vystavíš tu hru, který ukazují na to, jak se vystaví celá hra. Je dobrý tam mít unique selling points, řekněme 1 až 3 unique selling points, což jsou prostě body, který toho publishera jakoby zvednou ze židle, který si řekne, tohle to je prostě něco, co jsem neviděl a co mě hrozně dobře zapadá do konceptu. A není dobrý jako psát unique selling points jenom proto, aby byly unique selling points, jako třeba, že máme skvělý příběh, to jako nefunguje. Ale třeba licence jsou dobrý unique selling points, nějaká podpora, řekněme, nových konzolí, které ještě nejsou na trhu, jsou unique selling points. A tohle to všechno je dobrý, když máš jakoby třeba nějaký marketingový vzdělání, který ti pomůže jakoby dělat takový úderné věci. Tady nejde až tak o to, že by se tam jako vylejdoval designově, ale chce to psát prostě úderný hesla, krátké věci, nic nevymýšlet, ale zároveň jakoby to umět hezky prodat.
To znamená, já si myslím, že a ještě jsem zapomněl commercials, poslední věc, která je důležitá v tom pitch dokumentu, kde je vlastně budget, který na to potřebuješ a doba, za kterou to chceš vyvinout. To znamená vlastně tyhle 4 části podle mě bohatě stačí, pokud ti zbyde místo ještě pár, 2-3 featurey, nějaký hodně zajímavý tam rozepsat, není na škodu jako key features, ale říkám, mělo by se to vejít na rozevřenou A3 podle mě, celý pitch dokument. Potom, co vlastně zaujmeš už pitch dokumentem, nebo co už člověk jako zaujme pitch dokumentem, tak pokračuje dál v tom maratonu, protože samozřejmě z těch publisherů, jako oni se nadšený, jako dokážou být lehko, ale pak ty prachy se jim moc nechce dávat. Takže pak jako se dodávají další dokumenty, jako třeba ten pager. A ten pager už je věc, která by měla jakoby obsahovat zevrubný popis celý té hry. Když si přečteš ten pager, tak už to nejsou v podstatě marketingové věci, jako v pitch dokumentu, ale už chápeš víc, jak je to vystavený. Tam, kdyby se někdo chtěl ptát, tak ten má mít tak 10 stránek. Potom vlastně, když se napíše ten pager, tak se ještě dodává často pro nový vydavatele business plán. O tom zase říkám, nevím, jestli se tady zmiňuji, protože jsem na dnešek moc nespal, ale v rychlosti business plán by měl jakoby obsahovat analýzy trhu, měl by obsahovat rozpis toho, kolik ten tým stojí. Ten publisher, jakoby čím víc bude vědět, do čeho ty prachy dává, tím bude klidnější, po případě i investor. Tady záleží hodně, na koho cílíte. Když je to jako publisher, co si dělá třeba vlastní marketingové studie, tak tam to funguje trošku jinak, že vy jakoby tím, že mu dáte svoji marketingovou studii, tak ho neukecáte. On prostě hledá koncepty, co mu vycházejí podle jeho marketingových studií dobře. Když máte publishery, co nemají svoje marketingové oddělení velký, po případě nějaký investory, tak business plán 100% doporučuji dodávat taky. Potom, co vlastně se podepíše nějaký první kontrakt, který většinou není tak, že by vám jako publisher dal x milionů dolarů na ruku, ale který prostě je tak, že si podepíšete kontrakt na nějaký milestony platební, pro který musíte dodávat nějaké věci, tak vlastně se začne s fází, která je v tom prvním platebním milestoneu často, a to jsou prototypy a jakoby game design dokument. Prototypy a prototypování je asi jako jedna z nejzábavnějších částí vývoje hry, kdy prostě vidíte, jak vám vznikají ty nové mechaniky pod rukama. Tam opravdu se jedná o ukázky krátkých částí hry, na kterých si ověřujete nějaký ty svoje nové myšlenky. Game design dokument je naproti tomu už kompletní popis hry, kde jakoby zase záleží, jak k tomu kdo přistupuje. Říkám, existují týmy, jak třeba, nebo designéři, jako třeba Dan Vávra z Warhorses, který jakoby má fakt pořádný jako game design dokumenty, které mají třeba 1500 stránek. A potom jako třeba my, který to píšem tak, aby jsme stihli vydat hru a který mají třeba jenom 100 stránek, protože to zároveň používáme i pro komunikaci s Activisionem a oni by si jako těch 1500 stránek nikdy nepřečetli. V této části vývoje ten game designer vlastně ladí ty dílčí featurey. A to je jakoby to jeho gro. Samozřejmě komunikuje s vydavatelem, samozřejmě jakoby píše ten dokument a tak, ale na psaní dokumentu většinou máte jakoby další lidi a vy byste jako hlavní designer se měl právě věnovat té samotné gameplay. No, potom máme tu fázi produkce, kde vlastně my dodáváme nějaký tyhle ty fáze hry. Já už přes ně nepůjdu tak detailně, protože to řada z vás asi zná, ale je to nějaký first playable demo, na kterém se právě poprvé ukáže, jakoby, jak fungují ty mechaniky jakoby v celku, jak fungují dohromady. Je to potom vertical slice demo a další prezentační dema,
který by měly ukazovat už průřez všema modama hry, průřez jakoby všema featurama hry a podobně. Potom alfa verze hry s Activisionem máme specifikovaný jako kompletní funkcionalita hry, hra dohratelná od začátku do konce. Můžou tam být samozřejmě bugy, můžou tam být placeholdery, nemusí řekněme být animace, textury a podobně, ale základní feeling ze hry by tam být měl. Metaverze hry už naproti tomu je kompletní obsah, a kde už v podstatě ta hra, kdyby neměla bugy, tak by se mohla dát do krabice, což se nemůže samozřejmě. A přichází bugfixing. Jakoby do té fáze bugfixingu vlastně designer by měl furt jakoby ladit featurey, levely, dělat review s týmama, s těma minitýmama a vlastně ladit hru jako celek. To je potom hodně důležitý třeba v té beta verzi, v té fázi vývoje a kolem beta verze, kde opravdu je důležitý mít ten difficulty ramping té hry takovej, aby ta hra se postupně stěžovala, aby furt přinášela nový a nový výzvy. Nemám tady ten graf, ale myslím, že znáte klasický graf, kde v podstatě jakoby s zvyšující se zkušeností hráče přichází nuda, takže musíte dát novou výzvu. To samozřejmě platí tady. V rámci potom obou těch fází furt probíhá komunikace a spolupráce na plánování. Tohle je důležitý a to jsem sem dal hlavně pro lidi, co chtějí začít dělat hry. K plánování jakoby i v malém týmu nedoporučuju začít dělat hru jenom tak, že si sednete a řeknete, že uděláte takovou hru, ale je vždycky dobrý si to naplánovat. Je vždycky dobrý jakoby mít nějaký model a doporučuji aspoň řekněme i začínajícím vývojářům začít s kombinací třeba waterfall modelu a agilního modelu, kde vy si prostě vytvoříte backlog tasků. Vlastně vy si vytvoříte jakoby kompletní seznam tasků, co vás napadá, že v té hře bude. To znamená, pro nějakou malou mobilní hru si dokážu představit, že takový backlog bude obsahovat 300 tasků, kde budou jakoby vytváření jednotlivých textur, modelů, vytváření levelů, hudby, zvuku a dalších věcí. Z tohohle backlogu vám docela dobře pak vypadnou právě jakoby ta náročnost časová na tu hru a to je docela hodně dobrý feedback, že víte, že jste jako začali dělat, což teda pravděpodobně začnete, když začnete dělat první hru, že jste začali dělat hru, kterou jako nedoděláte. Takhle ve 3 třeba, nebo jako jste si to představovali. To znamená, je dobrý fakt plánovat a mít jasný feedback, jestli je to stihnutelný nebo ne. Pokud to stihnutelný není, přizpůsobit design, datum vydání, přizpůsobit budget, pokud se vám to povede, najmout další lidi. My třeba, jakoby naše plánování probíhá podobným způsobem, kdy my máme jasně zadaný samozřejmě už od začátku vlastně datum vydání, takže my s tím hýbat nemůžeme. My máme jasně daný budget, s kterým hýbat nemůžeme. To znamená, ten design se jakoby musí přizpůsobit těm potřebám. V podstatě začínáme vždycky v MS Projectu, i když to zní jakoby možná diletantsky, tak jako spousta dalších velkých nástrojů je zbytečně zdržujících na začátku a potom používáme Jiru na jednotlivý sprinty. Sprint je vlastně to, že vy si z toho backlogu vyberete jakoby tasky, který má smysl dělat na ten následující, řekněme, týden, měsíc, nebo záleží na vás, ale my třeba máme sprint dlouhý týden a prostě vlastně specifikujeme se, jakoby, který z těch tasků dělat. Samozřejmě jsou tasky, které se dělají díl než týden, ale jakoby každý týden se definuje nový sprint, který obsahuje i ty dlouhodobé tasky, i ty tasky, které jsou potřeba stihnout tenhle týden. A vlastně potom si ty vývojáři už z toho sprintu vybírají ty tasky, co chtějí dělat. Po případě jsou prioritizovaný. Jenom ještě pro zajímavost, samozřejmě my používáme tu Jiru, ale je spoustu dalších plánovacích věcí, které na ty sprinty fungují dost dobře a jsou zadarmo. Takže kdybyste chtěli třeba začít, tak Podio je docela dobrý. Spousta dalších, který jako nemusíte v podstatě pro malý tým platit. Teďka, co dělá designer v rámci jedné featurey? To v podstatě probíhá tak, že se jakoby navrhne nějaká jedna feature. Já vám třeba tam dál ukážu pár slajdů nebo pár takových skic z toho, jak
jsem jakoby přišel s myšlenkou featurey, který jsme říkali Killer Instinct, a ta byla vlastně zaměřená na to, že máme tu gunu, o který jsem vám říkal, a vy, když se otáčíte, tak musíte otáčet gunu, která otáčí obrazem, a pro FPSky, pro jakoby, tenhle žánr to není moc příjemný natáčení. Je daleko příjemnější tohle hrát třeba na kontroleru, kde se prostě otáčíte daleko rychleji páčkou. A vlastně ta feature Killer Instinct měla být to, že když za váma je nějaký zvíře, tak se vám objeví nějaká indikace, kterou když dokážete správně v rychlosti zmáčknout, tak se automaticky natočíte na to zvíře. To znamená, byla základní myšlenka featurey, sepsal se kolem toho nějaký bullet design, což byl třeba design 1-2 stránek se základním popisem té featurey. Odhadla se feature, udělalo se posezení s lídrama a vlastně na tom posezení s lídrama, takhle postupuji vždycky, jim jako vysvětlím, co ta feature má obsahovat a vlastně od nich chci vidět, jaký lidi by to měli dělat. Oni mě navrhnou nějaký minitým a s tímhletím minitýmem lidí, což třeba řekněme pro tuhle feature může být nějaký programátor, který jakoby zajišťuje tu funkcionalitu toho otočení a to, že se ukáže nějaký HUD, nějaký grafik, který ten HUD nakreslí, a potom to je nějaký animátor, který už to zvíře dá do nějaké polohy, že už je těsně před skokem a podobně. A jakoby je to nějaký zvukař, co to ozvučí. Nakonec zjistíte, že je to docela hodně lidí. A když se sestavíte na minitým, tak začnete dělat prototyp. A na ten prototyp třeba nemusí být ten minitým plný. Máme ještě jedno, že tam nebude dobrá grafika, ale chcete jakoby základní ověření té myšlenky. S tímhle týmem potom sedím třeba minimálně jednou týdně, vždycky dělám review a snažíme se jakoby ladit tu feature. Co je hodně důležitý, tak vy, když máte jakoby tenhle koncept minitýmu, tak ve velké firmě se vám totiž stává, že jakoby každý už se pak přestane cítit jakoby součástí celku, nebo přestane jakoby cítit nějakou zodpovědnost. To už není takový, když se jakoby 10 kamarádů dělá hru a každý jako to hrozně chce dodělat. A když vás je 60, tak jako už spoustu lidí na to tak jako kašle a myslí si, že vlastně stejně oni nic nezměnějí. A ty minitýmy právě těm lidem dodávají trošku entuziasmu a i zodpovědnosti k tomu, že když oni jakoby tu feature, když vy s nima proberete, oni jakoby tu feature pochopějí, oni ji ohodnotějí časově, kolik jim to bude trvat, tak potom oni jsou zodpovědní za to, že tu feature do toho času udělají. A pokud to neudělají, tak je to jakoby na jejich triko. A zároveň samozřejmě potom i vidíte to, že se spousta lidí snaží víc, protože mají svoji feature, svůj píseček, na který můžou jakoby pracovat a vidět ty svoje výsledky okamžitě. Potom, co se teda ověří tohle, tak se update na ten minitým a vlastně už se udělá ta produkční forma toho minitýmu, kde už jsou třeba ty grafici a tak. A furt se dělají review vlastně až do dokončené podoby té feature. Tady ještě jedna věc, co jakoby často používám, je interaktivní forma game designu, kde vy vlastně ty featurey ověřujete na dalších lidech, sledujete jejich reakce, děláte často playtestingy, ověřujete si jakoby, že ten koncept nefunguje dobře jenom pro vás, ale i pro ostatní. A k tomu se samozřejmě vážou iterace, že prostě vy těch playtestingů děláte spoustu a zkoušíte si, jestli to zlepšení jakoby přineslo ten kýžený výsledek a tak. A na tohle potřebujete hodně lidí, co tu hru nehrajou, což jako ze začátku není problém, když máte 60 vývojářů, ale potom už začnete schánět i na ulici a tak, takže kdybyste měli chuť někdy playtestingovat, ozvěte se, budu rád. A teďka, co se dělá vlastně v rámci toho jednoho sprintu? Já už jsem ten sprint nakous, ale koukám, že už trošku přitahujeme. Ale vlastně ten sprint u nás je jakoby v linii s tím, co požaduje zákazník, publisher, a co požaduju já, co požaduje gameplay. A vlastně vy z těchto požadavků
z toho, co se jakoby stihlo do minulého buildu, uděláte, nebo já z toho dělám ten sprint, vlastně připravuju na ten další týden. Ten sprint probíhá zase tak, že je to prostě set těch tasků z toho backlogu, jak jsem říkal, po případě někdy to nejsou ještě rozdrobený tasky, ale jednotlivý featurey, a potom děláte zase review a zadávací porady s těma minitýmama. Samozřejmě v rámci toho sprintu furt kontrolujete vývoj, kvalitu a uspůsobujete hru novým skutečnostem a požadavkům. To je docela častý takový jev, který nám se už naštěstí nestává, ale ještě než jsem byl v Cauldroně, tak jsem slyšel jako dost divokých historek o tom, jak prostě si nějaký z těch producentů zahrál večír jako s dcerou nějakou hru šílenou třeba a potom chtěl, aby to tam bylo přesně udělané tak, jak v té hře. A na tom je dobře i vidět to, jak jako je to, není to o tom, že děláte s Activisionem, je to o tom, s jakýma lidma děláte. Já s těma lidma, s kterýma dělám, jsem spokojený a rozumíme si, nikdo po mně takovouhle koninu nechce. Zároveň jako to neznamená, že byste se neměli inspirovat novejma hrama, když třeba vyjde nový, řekněme, Assassin's Creed, je dobrý si kouknout, co udělali v tom směru, který vy chcete pokrýt. No a v rámci jednoho dne, jsem si teďka psal v pondělí, jak to vypadalo, no. tak pro zajímavost, 8:30 jsem vstal. To je jinak taková věc, co jsem si všiml, já ještě vrátím, že jako designéři mají spoustu, nebo hodně věcí, které sdílejí, třeba, že nevstávají moc brzo. Hodně z nich má psy a hodně z nich dělalo divadlo. Tak, kolem 9 jsem řešil maily, připravoval jsem se na Scrum. V 9:45 nám začíná Scrum. Ten měl by trvat 15 minut, nám většinou trvá půl hoďky. 10:30 první review levelu, v 11 bylo další review. Pak oběd a nějaká ad hoc agenda a maily po obědě a od 1 jsem měl přípravu na plánovací meeting. Potom od 2 jsem vedl 2hodinový plánovací meeting a od 4 jsem měl review featurey a od 5 telefonát s externím designerem, od 5:30 telefonát s vydavatelem, ten končil tak někdy před 8, pak jsem ještě dělal nějaký úpravy designu po diskuzi s tím vydavatelem a teprve někdy v 9:30 jsem se dostal do baru. Takže to je, jak vypadá den pro game designera. A teďka asi vzhledem k tomu, že už jsme dost asi přes čas, tak celou část tuhle přeskočím. To znamená, nebudu vám vysvětlovat, jak jsme vlastně aplikovali, nebo jak tohle, co jsem vám vysvětlil, jak to probíhalo pro ten konkrétní projekt. Tady jenom pro zajímavost, to byl ten Killer Instinct, o kterém jsem mluvil, to je nějaká skica, prostě zvíře ze zadu, ukázka toho, že máte jakože něco zmáčknout, vidíte otočení hráče a nějaký zpomalení, kde máte šanci to zvíře střelit. Tohle to je jenom nějaká ještě další skice a tohle já všechno přeskáču. Asi si myslím, že se už posunem k samotný diskuzi na konci. Jenom ještě tady shrnu jako spolupráci s Activisionem. To je taková věc, která by mohla ještě vás zajímat. V podstatě s Activisionem, já fakt musím říct, jak jsem říkal, mně se spolupracuje dobře, ale záleží opravdu hodně na lidech, který znáte, na vašem přístupu, jak moc se necháváte od nich jakože ovlivňovat, ukecat a tak. Co už jsem tady zmiňoval, tak třeba GDDčko, ten Game Design dokument pro Activision, vypadá jinak než GDDčko, co se dělá, řekněme, v týmech, co to nezdílejí se svým publisherem. A ještě u GDDčka je taková specifická věc, že vlastně Activision má svůj QA department, kde vlastně testuje ty hry a který potom zaručí, když tu hru jakoby vydáváte, že má takovou kvalitu, že projde submissionem. To je jakoby věc, co vám dává ten publisher, což je dost podstatný, že submission jenom tak pro vaši představu
pro každou konzoli submission je docela jako hrozný proces, kdy vy musíte dodat x verzí, potom teda, když publisher vám jako řekne, že ta verze už je dobrá, posílá se to na submission a platí se něco za ten submission často. Když se neplatí nic za první submission, tak za druhý už určitě, takže když vylítnete, tak jako si musíte připlatit, po případě teda to trvá dost dlouho potom. Takže proto je jakoby dobrý třeba to GDDčko tam popisovat dost podrobně ty featurey, tak aby to QA oddělení mohlo podle toho testovat. Story, to je prostě příhoda sama za sebe, to jsem vám už říkal, a je to častý herní vývoj, hodně častý. Top Shot Feedmaster, to byla taková specialita, ke který jsem se bohužel nedostal, ale tam se jakoby dobře ukazuje, jak vám právě může publisher změnit produkt až na konci vlastně vývoje. A tím, že nám dodal jakoby speciální gunu, která měla snímání tepu srdce. A chtěla bychom jakoby ten tep srdce odráželi v té hře, což jako je výborný nápad. Když ho jako víte na začátku vývoje a když vám tu gunu dají na konci, tak už to tak jako dobrý není. Že jo? Takže my jsme jako tam dodávali různý speciální featurey pro to a speciální jakoby speciální momenty, kde prostě ty zvířata nejsou tak agilní, kde na vás neběží hnedka, abyste se prostě stihli vydechnout, uklidnit, přeneslo se vám to do hry a pak jste mohli to zvíře picnout. Ono totiž jako klasicky srdce se uklidňuje 3 sekundy, což je dost dlouho. Minimálně 3 sekundy. A dodávání dem, to je taky specifický třeba s Activisionem, kde chodíme na E3 a třeba na E3 jakoby to demo většinou v plánování není zahrnutý, ale pak se žere strašně času, protože to musí být vždycky úplně jakoby precizní. Platformy, nové platformy, třeba tenhle rok jsme dělali nově PCčko, Steam a Viučko. U toho asi nic zásadního nebylo, jenom mě dost překvapilo, každá platforma má svoje TCR, což jsou jako bugy, které tam nesmějí být. A výučko jako nás dost tepalo za to, aby jsme tam nic neměli. A teď, když jsem si zahrál před měsícem Zombie U, což je hra, co se dodává s výučkem, tak to tam má všechny ty bugy. Myslím, že se nám fakt povedlo jako udělat zábavnou dobrou hru a že jsme to zvládli. Jsem se trošku ztratil. No, tohle to je v podstatě nějaký vývoj od Píky, jak vyvíjet hru úplně novou, když nemáte žádné zkušenosti, ale k tomu se možná můžeme dostat potom jenom, já nevím, jestli budete mít zájem dál po panelové diskuzi a podobně. A stejně tak vám můžu ukázat analýzu hry, jak si analyzujeme Ghost Warriora. Tady jsou nějaké úvahy a témata k diskuzi, kde bychom pak ještě chtěli, ale říkám, teď se vrhneme asi na tu panelovku.